Dnes nebudeme střílet teroristy. Vítejte. Udělejte si něco k pití. Pohodlně se usaďte. A vydejte se s námi na herní cestu, která může být krátká či dlouhá, plná nových her, ale i těch starších, velkých her, ale i těch malých, kultovních her, ale i těch propadákových. Právě sledujete herní kanál Kupa her. Starý jak svině a všichni. Dneska se podíváme na Rainbow Six Siege a podívám se na speciální event. Jak vidíte teďka, vidíte tady? Tohle není klasický terorista, tohle je zmutovaný terorista. Je to speciální event k tomu, jak byl oznámený Rainbow Six Siege Extraction, což by mělo být kooperativní takový jakoby Left 4 Dead střílení proti zombikům, jako s postavami z Rainbow Six Siege. Má to být v lednu, myslím, že 22. ledna, ale protože byl teďka ukázaný trailer a nějaký ty videa z gameplaye první, tak udělali ten speciální event i do Rainbow Six Siege. Hraje se to tady na té jedné mapě konzulátu, jenom na té jedné jedině. My jsme teďka pět samozřejmě útočníků, tak jak klasicky jste zvyklí v Rainbow Six Siege. Tam se nic nemění, ale proti vám vlastně je pět tady těch zrůdných potvor, který nemají žádný bouchačky, jenom svoje drápy. Ale to brzo zjistíme, až budeme hrát zase za ně. My teďka máme za úkol zničit dvě menší hnízda a pak vlastně musíme zničit velký hnízdo, který tady přede mnou za tou zdí hnedka. Tak to je to poslední třetí a tím vyhrajeme, anebo samozřejmě všechny zabít. Jo. Je to trošku komplikovaný v tom, že ty nepřátelé mají, tam je potvora. Že ty nepřátelé mají strašně moc životů, mají asi 600 HPček oproti stovce, co máme my. Takže jako zabít ho jako docela trvá. Proto jsem si tady vzal tuhle postavu, co má pořádnou bouchačku, kde má hodně nábojů. Takže jako takový ten jako kapitál a takový tady ty postavy s velkýma bouchačkama a jako třeba Gritrog, co mám teďka. Ty Valgira, sorry. Sorry, teď jsem to trošku zaváhal, ale ještě vám to dopovím. Tak jsou tady super, protože nemusí ho tak často přebíjet a vy potřebujete fakt do nich vyprázdnit jako co nejvíc těch nábojů, abyste je zabili. Samozřejmě, když míříte na hlavu, tak je to samozřejmě větší zásah, jo, a zabijete ho rychlejš, ale i tak ty potvory vydrží a není dobrý se pouštět k tomu tělu, aby vás samozřejmě škrábli. Jo. Teď jsme to teda podělali, náš tým teda zničil to jedno hnízdo, ale už jsou jenom dva. A nepřátelů jsou pořád čtyři. Já jim tady budu zkoušet aspoň takovat, kde jsou. Tady jsem mu to trošku aspoň stížil těma pastma. Postnatejma. Já právě za ně hraju, protože ty pasti se mi zdá, že jsou docela dobrý tady na to. Určitě se tady hodí i Ace tady do toho eventu, protože tam ti mutanti můžou pořád zpevňovat zdi a na tom vrchu stačí oknem rozstřelit jednu zeď jakoby tím Acem, abyste se dostali k tomu hnízdu jednomu. Já sorry, já teďka jenom tady popřemýšlím trošku, co se tady děje. Chci jim aspoň trochu pomoct, no tam skočil dolů, no. Aspoň takhle. Asi to nedají, já se budu muset víc snažit samozřejmě. Abych řekl pravdu, ten mod mě fakt nebaví, mě to nebaví za ty mutanty, jakože nemám ty bouchačky a neumím to, jo. A hlavně vy musíte pořád jako běhat za ty mutanty, pořád držet. Tyjo, pěkně ho dal. Jo, druhý, tyjo, on to ještě možná dá sám borec. A je, to už asi ne. Jo, vy musíte pořád jako držet shift, jak kdybyste jako chtěli utíkat, což když hrajete Rainbow Six Siege, tak víte, že tam toho zase asi spíš tolik jako nenautíkáte, nebo nautíkáte chvilkama, ale spíš jako jdete pomaleji jako. A, takže je to takový jako hrozný nezvyk, když zahraju teďka za ty mutanty, který si samozřejmě dáme. Jak víte, ono se to střídá na střídačku, jednou hrajete za ně, jednou za ně, není to klasicky po dvou hrách, že se to mění, ale tady se to mění po každé hře. Jak víte, má jenom drápy a normálně takový ty ostny, jak to mám říct. No, to je ostatní drát na zem, tak, jako, to je vlastně jediný, co má každý mutant stejný, nemůžete to změnit, samozřejmě žádný skin, nic, jo. Dobrý, já asi nebudem mít cenu tady asi čekat, než se to tam naloaduje, takže to tady trhnu. Tak, aby jsme nečekali, dobrý. OK, takže tady je naše jedno z míst, z těch menších, jak říkám, musí zničit nejdřív ty malý, vlastně, a pak ty velký.
Já můžu probourávat zdi. Tady asi nebude potřeba úplně, tady spíš pevním tu garáž zase, ty kurvý vrata, což samozřejmě, kdo to znáte, tu mapu, tak asi víte, že to je základ, aby tu rima nikdo neprolezl rychle. Ale jinak můžete probourávat zdi jako mutant, vlastně tak, jak to dělá Oryx, ta postava, ta velká. Můžete i vylízat do těch hličů, rozbitých nahoru, jako Oryx, jo, takže to vlastně má to tady od Oryxa, tady ty vlastnosti. Plus teda samozřejmě máte teda mraky těch životů a to je asi to jediný hlavní. Ty ostatní dráty se docela hodí, protože to trošku ty nepřátelé zpomalí, takže nemůžou úplně utíct, když pak na ně naběhnete. A když to dáte na takový dobrý místo. Já se proborám na záchoda, jo. Tady myslím, že bude dobrá kempovačka pro mě. Tady možná si rozbiju ten hedge, ale nevím. Tady si to dám, kdyby šli hlavním vchodem, abych je trošku zpomalil. Jinak možná jste si všimli ten začátek, jo, netrvá minutu pro to dronování a pro tu přípravu, ale trvá jenom půl minuty. Takže je to fakt o hodně jako rychlejší tady ten event než klasická hra. Uvidíme, jak nám to bude dlouho trvat. Takhle jsem se pěkně proboural, tady budu asi sedět na záchodě, no sedět ne, tak stát na záchodě a budu číhat jako. Protože bych rád tady někoho načapal. Ale budeme muset poslouchat a já samozřejmě o toho budu muset aspoň trochu mluvit. Teda vydává fakt zvuky, jak kdyby tentoval, jako. Kajde. No, neslyším, oni jdou od někud. Oni hodně čekají většinou ve oknech, ale tady samozřejmě budou muset jako... Takže si budou muset přijít, já nevím, já se někam pohnu dál. Já tam je nomád naproti, to byl nomád, ta tam na mě dávala ty výbušniny, co vás odhodí na zem. Což je dost nepěkné samozřejmě, když máte dost životů, tak když vás to hodí na zem na záda, jako na když si zvednete, tak vás dokážou pěkně rozstřílet, jo. Nomád je tady taky dost užitečná postava. Koukám, ale že to je teda 3-3 už, jako, no, 2-3. To je nepěkné a to já si myslím, že jako mutant teda asi dobrý skill teda fakt nemá. Kam zmizela ta nomád? A, ty tam je. Já tady asi na ně budu se vyběhnout nečekaně. Tyjo, kam šla? Slyším ju? Nevidím ju, ale slyším ju. Dolů. Let's go. Tyhle, nekecej mi tady, Boris, do toho já poslouchám, kde jsou. Tak kde je ten poslední, ty? Ahoj, poslední dva. Jo, taky ten čas jako běží docela rychle, oni samozřejmě když jim dojde, utíkám, když jim dojde ten čas, tak jsme samozřejmě vyhráli, což by bylo fajn, a oni sakra, a to byla ta nomádina výbušnina, dobrý, v pohodě, a oni když jim teda dojde ten čas, tak by to mohla být teďka naše výhra, jo, takže máme vlastně 28 vteřin do konce, a já bych tady mohl hrát o čas, protože oni musí zničit tady to hnízdo dole, a pak ještě to nahoře, jo, takže jasná výhra je teda nechat ujít jim ten čas. Pokud mě teda nezabijou do té doby, protože jsou poslední a mám pár hapů. Pěkně. Nekece, že borec do toho, já neslyším, jestli někdo... Drž hubu, já neslyším, jestli někdo jde. Ty jsi... Tak to bylo o vteřinu snad. Tyjo. Sakra, tak to fakt bylo o kousek, no. Borec tady se mi fakt štve, že tam kecá, jako bych ho asi stlumil, ale no já ho nechám. Mám nejradši tady ty lidi, co prostě umřou jako první, prostě a pak se snaží fakt radit, jo, já mu tam jenom napsal, jo, prostě jde potichu a kašle na to, zbytečně mu něco psat. Jo. Tak tady jak vidíte, prostě zase začínáme klasicky, prostě vyberete si, kde chcete začít, z které strany jako té mapy. Postavou, no a já asi to budu asi s tím Gridrockem asi hrát, jako mě to asi tak jako nejvíc vyhovuje. Myslím, že nemám moc cenu tady něco ukazovat. Ona má sice jako sekundárku, má sice jako brokovnici, ale myslím, že tady ta, já jsem to zkoušel, ta brokovnice tady na ně úplně jako málo účinná. Málo účinná, protože musí to střelit tolikrát, jo, a než on době, jo, skočil z vrchu, takže nahoře někde. Jo, jinak to zničení těch dronů, jo, oni si musí přidřepnout, aby ho vlastně zničili. Já nejsem schopný pomale zničit žádného drona, zničil jsem, já nevím, z X her asi tak dva dohromady, jako jo. Ale mě teda jako úspěšně docela ničí, no, asi mají na to lepší ten skill. Tyjo, tady toho nic není, já jsem myslel, že bude tady. A víte, už to začíná ta hra, jo, ani jsme to nestačili, a já jsem jenom fakt vyjel nahoru, ani jsme to nestačili pořádně jako najít. Oni to teda našli, jak vidíte, takže v pohodě. Ale opravdu ten začátek, ta půl minuta je tak rychlá, jo, že to je těžký pak najít. Jako tady asi budou hlídat ty okna, to mi úplně jasný. Oni samozřejmě můžou i vlézt ven,
což samozřejmě šlo i v Rainbow Six Siege. Tady je jediný, jako tak klasický myslím, a tady je jediný rozdíl, když vylezli v tom klasickým, tak vám to ukázalo, že jste to všichni viděli, že prostě ten nepřítel je venku, prostě mimo jakoby tu svou mapu, tak jste ho prostě všichni viděli jako přes zeď a takový, že je prostě venku. Tady, když ten mutant vyleze ven, tak on vidět není, jo, takže já prostě normálně tam jednu hru, mutant si to tam obíhal, normálně killil nás tam všechny a nikdo jsme neviděl, ty otvoro. Nikdo jsme nevěděli, že prostě normálně venku a máš všem tými pokyly. Pojď. Tyba. Oh, sorry nomad, neuchránil jsem tě, ale aspoň jsem tě pomstil. Tak co teď? Co teď? Jako já vím, že tady prostě jak tam není vidět, tak prostě oni tam číhají vyloženě u těch oken. Já tady asi hodím zase ty potvory. To většinou nenechá chladným a musí ho nějakou odbouchnout a tím já je uslyším. Jinak jako ono jim to docela, ten gridrock jako docela jako bere dost, jo, ty pasti. Tak jdem na to. Tak, už nás zbíhal, aha, tyjo, už nás zbíhal jenom ten prostředek, mám šikovnej tým, tyjo, nějakej. Aha. Počkat. Bych šel jako pomoc, už jsme teda 3-2. No, tak to ještě naděje, že bychom to ještě mohli zvrátit pořádně tu hru. Akorát já mám strach tam úplně teďka jako jít. A radši bych jim jako pomohl. No, když nevíš ty vole, tak nerad, jo. Ten borec je fakt. Jo, a takových borců prostě. Go guys, we don't have time. Jaký čas ty debile, vole. Ty jako posloucháte toho borce, jo. To je prostě. On řekne, že vole, je málo času. Ty vole, teď máme půl toho času, co jsme měli na začátku skoro, jako jo. Ty vole, jo, sorry. Akorát se nechávám rozčilovat zbytečně. Máme tady minutu a máme zničit prostředek už jenom, jako. A on řekne, že nemáme čas, jo. Prostě co to je za lidi, jako. Jo. Jako, není to žádný děcko, jak slyšíte budle hlasu, takže jako... A prostě, to je bohužel, takový lidi tady najdete, no. Není to tak toxic, jako v kádrovi. Ale tady zkusím trošku obběhnout ze zadu a kryt je, pokud se tady někdo obběhl a přinouším tam naběhnu. Ale, no, dobrý. Go! No, jako v pohodě. Aspoň minimálně teda jsem aspoň zdržel tam toho jednoho sebou. Dobrý, tak jako není špatný tým, nebo vypadá to, že spíš minimálně jeden borec není tady špatný v tom týmu. Ten, co teda kmele pořád, tak ten je teda špatný velmi. A jako štve mě teda s těma kecama, ale říkám, nechci to vypínat, ať si vychutnáte opravdu jako, jak se takový Rainbow Six Siege hraje, nebo i takový mod v Rainbow Six Siege hraje, a jak ty lidi jsou tady velmi strašně aktivní v tom mluvení, což je dobře, ale... co milou za sračky občas tady. Že teda, to snad doufám není úplně zprostý slovo, že jsem to tak řekl, ale říkám, ty lidi mi tady dokážou opravdu někdy fakt naštvat. Jo. A můžete si říct, že to je takový jako bezdůvodný, ale prostě on se snaží jako radit jako úplně největší, ale to já nevím. Tak, teď jsme tady dali ty dráty aspoň. Teďka bacha, jo, probouřu to tady, abych se tady mohl dostat k těm schodům, kdyby náhodou rychle. A tady, jo, tady už se někdo probůral nad těma schodama, což je dobrý na to skočení dolů. Tady si to ještě trošku spevní. To je proto, že budu počítat, že budou z těch oken za mnou, za zárama. Tak abych tady mohl být schovaný, jako, a však mě to nemohli prostřílet. A tady to ještě tak, prorazím dovnitř. Takže teď to mám úplně krásný takový, jako ne bludiště, ale takový krásný východy ze všech stran. Takže když teďka budou odsud, tak to tady budu mít zmáklý. Když budou z druhé strany, budu to mít zmáklý. A teď otázka, kde půjdou. Vzhledem k tomu, že nás dali ty první kola teda slušně, to rád vyhrál a chtěl by být obezřetný. Já nevím tady jako, kde to jako hlídat, aby mi nedali. Teď samozřejmě za mnou je nespevně název. Vidíte, tady to prorazili, jo, přesně tu díru a dostali se přes okno, aniž by vlezli dovnitř, tak to rozrazili to hnízdo. To takový prostě, tady je to takový dost nešikovný. Takže teď už nás bývá uchránit tady tohle hlavně. Samozřejmě to prostřední jako je velmi těžký, ale když bych zůstalo moc, jo, tak tady bychom tam fakt rychle naběhnou všichni, no. Takže nejlíp, kdybychom uchránili tady tohle. No. Ty pazouky teda. Jinak teda, jak jsem říkal, nedořekl jsem, ten event mě moc nebaví, protože ty mutanti prostě, nevím, nějak mi to s nima nejde, jako vyloženě. Jo, jako ne, že bych úplně nezabil nikdy nikoho. A teď slyším. A to dupé se drmuji. Mě budu asi vědět. Ne, že bych úplně nikoho nezabil, ale ten důvod jediný, proč to hraju, je, že za tady ten event dostáváte speciální kartičky, jo. Což je strašně fajn, je chcu, protože myslím, že by to měly být i tady ty podobizny těch potvorek, jo. One in lobby.
No, dobrý, no, tak to je poprvé, co jsi něco aspoň poradil, jako. Ale kdybys používal třeba i tagování, jako. Mě to strašně štve, že já třeba používám hrozně tagování, že ukážu prostě tam je, jo, jako nevím, tam je ve okně, jo, tam je něco. A nikdo to nepoužije, jo. A kolikrát já jim to prostě jenom třeba řeknu, nebo nechci se mě mluvit, tak jim to jenom napíšu a nikdo to nepoužívá. Prostě škoda, jo. Ten celý tým pak má hnedka přehled, kde jsou, dívejte, jo, takhle. Ukážu, je tam ve okně. Wait, Kite. Ty vole, zas mě ráč, vole. Ano. On mě bude zase radit, abych počkal, jo. A, tak, parchante. Where is last one? Pěkně já, vidíte, občas fakt někoho je zabil. On window, with Kite. Já vím, ty vole, když jsem to tagoval předtím, jako. No, prostě tak to je, no. Tak to, volte. Je. Yeah, já napíšu jim tak a uvidíme, jestli někdo bude něco tagovat. Třeba ten borec, co nám tady radí. Třeba by mlčel, abych já slyšel, když jdou, a radši potagoval něco. Blade time, guys, blade time, just blade time. Ježišmane, my hrajeme očastý. Proč myslíš, že tady stojím a nic nedělám? Teď to musím přežit. Blade time. Tepo, ten borec. Děda radí, vole. Ještě, že jen poradil, jinak bych to nedal, vole. Dobrý, tak to docela srovnáváme, tak to je fajn. Tak to je super, 2-2. No, a teď jako budeme za mutanty, jo, poslední, no, to není dobrý, jo, ale tak budu doufat. Já jsem si zjistil oblíbenou Aruny, ale to je jedno, jako no. Aruny vypadá velmi pěkně, to já, to bych jako bral. Jo, jsme asi teda na stejný místě. Tak to bychom mohli dát, ne? Tak jsme to tady dali docela pěkně. Jo, tady někdo aktivně, tyjo. Mě to tam zadělává, já doufám, že mi to tam nechal aspoň na tu díru, abych si tam mohl udělat na to probíhání. No nechal, no dívejte, šikovnej, ještě tady, nabit, tak. No se to musí vždycky nabit, trošku to probíhání to vzdí. To tam je na prostředku trošku napravo. Musíme to nabít. A děje, to už zase začínáme. Blbý je, jak ty droni jdou blbě trefit, jako, a je toho málo času, takže se všichni snažíme. Tak oni ty drony si můžou tady pěkně jako zašít, že mají přehled pak o té mapě, jo. A když to tam zašijou někde pod nějakým tím stolkem, tak je to těžký fakt aj sejmout, nebo dokonce to nikdy ani nesejmete. Jo, a oni mají fakt přehled, kde stojíte. Ale i když většinou mají ten přehled, tak vy prostě, že jo, vyhrajete jako defend, jakože prostě čekáte. Kde to rozbíjí? Kde to rozbíjí? Já říkám, jako hrozný, já tam mám vlastně ten event je, nebo tady jsou nějaký týdenní úkoly, nebo takový ty desetidenní úkoly a tam je nějak, že mám, myslím, udělat 10 kilů tady s tou potvorou, a nevím, 10 kilů třeba, nevím, přesně si to nepamatuju, jako zabít těch potvor a takový. A za každý bych měl dostat kartičku, plus kartičku jsem první dostal rovnou, plus si teda samozřejmě ty kartičky můžete i kupovat za ty věhlasy, což je ta měna tady, kterou vydává. No, zase mají to jedno hnízdo, no. To je to na té druhé straně, kde tam stačí tu zeď rozrazit. Což je fakt blbý. A dvěte dron. Vidíte, jo, jako netrefím a netrefím, jo. Prostě je to těžký toho drona. A i když se nejebe, tak normálně jsem nerozbil na poprvé. No. Just please time, guys. Ty vole, zase. 2 minuty do konce, vole. A on řekne, hrajte o čas, vole. Jako, ty vole, tak seš debil, vole. Kdyby byla fakt ta minuta necelá, jo, tak řeknu, jo, ale. Prostě, oni jsou celý tým, jako, a jako, jak chceš hrát o čas. A, tam je. Počkej, on to půjde tudy, já se tady na něho počkám. Už ho slyším. Tak ho srazím, tím rozbije. A, pěkně. A to byl zase ten stejný, co minule. Chudák. Chudák, já nejhorší kill. No video, be careful, on repel. Last one on repel on beside, be careful. A prostě ten tak nepoužije nikdo. A on mele, protože je určitě mrtvej. Asi hádám, teď se nechci dívat. Easy guys. Tak, je tam ve okně jeden. Ale pořád nevím, kde je ten, jo počkat, ten druhej. Ten je odhlášený, aha, tak on je jenom jeden, aha, tak to je OK. Tak to máme asi vyhraný, doufám. Jsme 3 a on jede. Ani mám Mikkel. A on si tam na něho počíval u okra. Nice. Dobrý, tak to bychom měli. A i dokonce s výhrou, takže kvalitní hra, takže takhle. Já myslím, že nemá cenu vám ukazovat víc takovýchhle her, takhle jste si udělali představu o tom eventu a jak říkám, teďka už stejně končí, takže nebo už skončil asi možná touhle dobu, kdy vydávám to video. Pěkný potvory jsme.
Jo, ale teď to hlavní, teď si půjdeme hlavně rozbalit ty kartičky, kvůli kterým to vůbec hraju, jinak by to ani nehrál ten event. Tak, a tady máme hnedka první, není čas, musím rozbalit Fidžalová Epic. Prosím. Oh, Zero. Sam Fisher. Tohle je vlastně Sam Fisher, kdybyste nehráli někdo moc Rainbow Six Siege, tak tady je vlastně tohle Sam Fisher pod přezdívkou Zero. Tak takhle tady vypadá, tady je trošku starší, což je samozřejmě odpovídá nějakýmu tomu, kdy ta hra naposledy vyšla. Hele, uniforma docela, jako, je to docela pěkný, ale já bych chtěl nějakýho toho mutanta, jako spíš asi, jako než tady uniformu na Zera, no. Ale jako jo, je to fakt docela pěkný na toho Zera, jako líbí se mi to. Fakt je to pěkný ty skiny, hrozně pěkný tady mají. Tak pojedem dál teda, další kartičky. Tak, mám dvě teda ještě. Takže budu doufat, že aspoň z jedné vypadne něco pořádného, jako nějaký ten mutant, jo. Zlatá, takže legendární. Tak to asi legendární budou ty mutanti. Prosím. Je to tam, zrudnost na miru. Tyjo, tak to je dobrý, ale tak je to na tělo vlastně, tak je to skin na tělo, akorát teda nemám tu hlavu, takže je to zvlášť, takže asi hlava je zvlášť vždycky a tělo je zvlášť, no. Tak to je škoda, no, já bych to chtěl jako komplet aspoň, no. Ale i takhle v pohodě, na tu míru úplně nádherný skin, podívejte se, jak to super vypadá, jo. Úplně paráda. Tak jedem další, poslední. Doufám, že dostanu hlavu na míru. Legendární pilozubec. Na Jaggera hlava. Tak není to na míru, ale je to na Jaggera. Tak mám aspoň na každou postavu něco. Na to tělo, na Jaggera mám hlavu. A to je všechno. Takový kratší dneska video, já myslím, že stačilo. Doufám, že se vám to líbilo. Kdybyste někdo to hráli, tak mi napište, co jste dostali vy za skiny. Mě to určitě zajímá. A někdy příště teda pilozubci, zdar.